No, teda přiznám se, že když chodím ve Zlaté Koruně k Varhanám a jdu na kur, tak to je fascinující pocit, to je naprostá paráda. A když potom člověk obejde Varhany, tady je takový žebřík umístěný na stabilno, tak já hrozně rád lezu nahoru. Já se teda bojím výšek, ale a tady to opravdu je nepříjemné proto, že člověk, když v tomto momentě leze, tak vlastně už nemá se vůbec čeho chytnout. A tady samozřejmě je hrozí pád na jednu stranu, na druhou stranu, ale pohled do kostelní lodi tady je absolutně fascinující. Tady vidíme anděla, který má vydlabaná záda. Zlatokorunské Varhany, to je asi to jedno z nejlepších, co můžete v českých zemích potkat. Postavili Abraham Stark. No, z té výšky, já teď jsem si vzpomněl na svého přítele, který bohužel nedávno zemřel, Rupert Gottfried Freiberger, tady přes kopec v Rakousku. On byl premonstrát v klášteře ve Schleglu. Ten mi vyprávěl historku, jak ve Schleglu takhle lezl do Varhan kvůli ladění nahoru. A taky neměl moc rád výšky a říkal, že se mu udělalo úplně zle. Naštěstí už to bylo v době mobilové, takže měl u sebe mobil a skutečně volal spolubratrům, aby ho šli sundat. On se nebyl schopen dostat dolů, takhle, já to pak zkusím. Ale ještě než teda, tak tady otevřu aspoň jedna dvířka, protože ten pohled do útrop nástroje, ten je taky krásný. No. Varhany samozřejmě nejsou v ideálním stavu, tady ta ústí píšťaly je vidět, že to je nastavované jakž tak, ale trochu pokroucená ústí. Zkrátka ty Varhany potřebují zrestaurovat. Abraham Stark je postavil v roce 1699. Už mají něco za sebou. Pochopitelně, my jsme tu dobu nezažili, my to známe jenom z archiválí a z toho, co se nám tedy dochovalo. Ta doba se od dnešní lišila mnohým, ale často mi přijde na mysl jedno podstatné. Smlouva na tyto Varhany, kterou sepisoval s opatem Abraham Stark, ta obsahovala dispozici, stručný popis na několik řádků a cenu. To bylo všechno. Žádné sankce pro dodavatele, žádná nedůvěra, žádná prostě upozornění na to, co varhanáři hrozí, když dílo nedodá včas a tak dále. No, opravdu jiná doba a musím říct asi, že v mnohem lepší, protože to, co dnes často zažíváme okolo výběrových řízení na opravu varhan nebo na restaurování, to je naprosto šílené. To řemeslo v detailech, co ten Stark udělal se dřevem, to je něco neuvěřitelného. Je teda vidět, že jsou tady díry, červotoč. Naštěstí ne tak moc aktivní, toho aktivního červotoče tady není tak moc. Nápis, neplivejte na podlahu. Já myslím, že ten taky pochází z doby baroka. To je krásné písmo. Tady prostě člověka fascinuje úplně všechno. To, jak třeba varheník si dává dennodenně mnoho desetiletí, staletí nohy tady nad pedály a vlastně jak je to sešlapané. Ty varhany v 80. letech zachránil Vladimír Schleich, varhanář v Borovanech. On teďka už je vlastně stejně starý jako já, o rok starší je, myslím. A tehdy to byl mladíček a varhan se mu zželelo. Já si z tehdejší doby pamatuju, že my jsme se potkali poprvé, když jsem byl na konzervatoři a on tehdy se učil býti varhanářem v Igře.
podniku pražském, který se zabýval varhanami a docházel na konzervatoř něco patrně ladit, nebo tak to nevím, tak jsme se tehdy znali. Snad mi to i říkal, že něco dělá s varhanami ve Zlaté koruně, ale to už si úplně nepamatuju. Já si jenom vybavuju dva zážitky, totiž když ještě jako před konzervatoří, opravdu jako 12-letý, 13-letý kluk, jsem byl s rodiči na Šumavě, a protože už mě tehdy varhany zajímaly, tak tatínek se mnou došel tady dole v klášteře, jsme sehnali klíče, někdo mě sem pustil na kůr a já si pamatuju, že ty varhany byly takhle krásné, ale hrály trochu podivně, protože tady byla spousta rejstříků jinak. Tady to bylo vlastně nepůvodní, předělané. No a potom ten šlajch mi prozradil, že tady něco dělal a já si pamatuju druhou návštěvu, která vlastně se odehrála, ona je Zlatá koruna z Prahy poměrně z ruky teda. Ta návštěva se odehrála poté, co jsem byl poprvé v Holandsku. A v Holandsku jsem se vlastně setkal s varhanama, které byly prostě staré barokní varhany, ale byly opravené, byly restaurované, hrály čistě, hrály krásně. A to jsem vlastně od nás neznal. Tady všechny barokní varhany byly hrozně rozhašené, falešné mixtury, jako tahlo to za uši. A vlastně nebyl jediný nástroj, který by byl jakoby zrestaurovaný. A v téhle situaci, znovu opakuju, šlajch udělal to, že vyndal z těchto varhan ty nepůvodní píšťaly a dodal jsem Štarkovy píšťaly, které se zachovaly ve sklepě v Uhláku na Faře. A evidentně pocházely právě odsud ze zlatokorunských varhan. Navíc ty varhany jakž tak vyčistil, petrifikoval, čili opatřil proti červotoči, proti negativním vlivu červotoče. Ty varhany by už mezi tím jinak sami spadly, protože by byly prožrané. Mimochodem to není teorie, to je věc, která se stala s mnohými barokními varhanami u nás, že se prostě zřítily díky tomu, že byly prožrané červotočem a už neexistují. No, tak tohle zlatokorunským také hrozilo, ale díky tomu teda zásahu i trošku to poladil, takže já, když jsem sem přišel po tom Holandsku, tak jsem najednou si uvědomil, to je taková nádhera. To vlastně hraje úplně stejně krásně, jako ty senzační holandské varhany, zachovalé z 18. století. Samozřejmě od té doby uplynulo teda více než 30 let. A je jasné, že takovýto nástroj by se měl restaurovat z gruntu. To znamená opravdu rozebrat všechno, co je prostě špatně, tak by se mělo teda opravdu spravit podle vzoru toho, jak to teda Štark myslel, jak to udělal. Tady třeba je vyměněné pořadí manuálu, tady správně při této konstrukci varhan, kdy za zády mám pozitiv, tak na ten pozitiv by se mělo hrát tady dole. A na hlavní stroj, který je tady, by se mělo hrát nahoře. Tohle by měl být hlavní stroj. Jo, ale ono je to opačně. To hraje nahoře a já musím mačkat tady dole. Tady vlastně nad klávesama by mělo být ještě prkínko, někdo ho odnes, ale zase je dobře, že já se tady dostanu k těm regulačním matičkám, takže kdyby něco nehrálo dobře, tak já tady došáhnu. No, tady je ten nápis. No, ono to vypadá, tady někdo umazal kousek devítky, takže to vypadá jak nula. Samozřejmě varhany nejsou z roku 1609, ale z roku 1699, jak už jsem povídal. Možná ještě krátce k programu koncertu. Ten je totiž pro dnešek zamýšlen tak, aby představil zdejší varhany co nejlépe. A sice je vidět, že by potřebovali velký zásah, ale přesto všechno hrajou naprosto famózně. Ten zvuk vlastně je takový osobitý, že když slyšíte třeba dlouhou řadu
varhaních nahrávek a mezi nima jednou zazní Zlatokorunské, tak prostě v té plejádě třeba i krásných varhan je rozpoznáte, protože jsou velmi charakteristické, zvláštní. Ten dojem je vlastně nepopsatelný, tak já radši budu potom hrát, než o tom povídat. O čem bych měl ještě něco říct? Trochu zdůraznit, že třeba hned úvodní skladba je od Dietricha Buxtehudeho. A rozsahem klaviatur, to, co tady mám k dispozici v manuále i v pedále pro nohy, vlastně ty varhany pro Buxtehudeho nejsou vhodné. Já musím dělat řadu, řekněme, retuší, řadu věcí, které budou trochu jinak, než je skladatel zapsal do not. Například hned na začátku je pedálové solo, já tam sice pedál používám, ale jenom jakoby na doozvučení toho základu, protože základ, to, co bylo původně u Buxtehudeho míněno jako pedálové solo, tak já to hraju na manuále. Je to samozřejmě švindl, je to jakoby nahradím něco něčím jiným a barva pochopitelně je poněkud jiná, ale furt je stylová, odpovídající duchu té hudby. Pak je tam nějaké fugato, které by tak jako tak bylo u Buxtehudeho manualitér, pedál se připojuje později, já to tak všelijak kombinuji, jak to jde. Důležité pro mě je, že zdejší varhany v souladu s nádherným zvukem toho prostoru, včetně dlouhého, relativně dlouhého dozvuku, stylově té skladby úžasně odpovídají a mně to přijde, že by byla škoda předem takové věci, kde mi tu a tam chybí nějaká klávesa, tady nehrát. Potom samozřejmě další věci, které hrajou, tak se sem hodí velice. Například zazní několikeré magnifikát a to jsou zase skladby, ať se jedná o Kindermana nebo další skladby, tak jsou to věci, kde jednotlivé ty varhaní skladby, jednotlivé varhaní části jsou střídány nebo přímo uvedeny na začátku úryvkem gregoriánského chorálu. Vždy zazní nějaké strofy z té modlitby Magnifikát a v podání Pavla Šmulíka, mého kolegy varhaníka také, ale který na rozdíl ode mě umí zpívat. Takže jsem ho požádal o spolupráci, protože sám bych toho zpívání nebyl schopen. Ona, ta hudba starých mistrů je někdy pro někoho málo zajímavá, ale třeba právě u těch magnifikat se ukazuje, že když se střídají se zpěvem, tak to najednou působí úplně jinak. Já budu takto hrát například i Heinricha Scheidemana. To je hudba, která mě dělá tedy ohromnou radost a dá se tady zahrát, přestože to je severní Němec, představitel severoněmecké varhanní školy, tak přesto se tady dá zahrát přesně tak, jak ji skladatel napsal. Potom ještě budu hrát Hieronyma Pretoria. No a co dodat? Kdyby to šlo, tak jsem k varhanám ještě posadím někoho dalšího a jdu si koncert poslechnout naproti přes řeku na kopec. Protože další zvláštnost, která je, kterou u málo kterých varhan potkáte, že znějí nejenom okolo kostela, ale skutečně do celého kraje. To, že je Zlatokorunské varhany slyšet až z protějšího kopce, to je dáno tím, že tady my vlastně nevidíme, tady je původní podlaha, tady je teda varhaní skříň, ale my nevidíme, že ta varhaní skříň je postavena přímo na trámech, se kterými vlastně rezonuje celá stavba. Ty trámy nesou kůr a ono to z protějšího kopce vypadá, jako že hraje celý kostel. To je něco naprosto úžasného.